toho měl hrát. Jo? Já bych viděl, jak tam s těma rukavice, jak tam zkoušel ty zápasy, jak dostal pod balu zápas. Koukám, že jeli asi autama. Dělá hlavního pořada. Jo. Pojď to, jo! Připadá to jako ten bakalář, co mají na tom kaši taky nahoře. Tohle začátek, to jsou nej. Tím ještě 3-2 vyhraje. Jedné mandle v kabině. Furt jsem měl ten kůzový. Ou, podívej. Oh boy!
Doufám, že tady delegát, ty vole. Yeah.